Vítám vás u nového videa na kanále Hradář. Toto video se bude týkat Choceňského zámku. Vznik Choceňského panství spojený s prodejem Jaroslava z Pernštejna v roce 1555 zahájil výstavbu zámku. Zikmund ze Schellenberga a Vratislav z Pernštejna, následníci, nestihli stavbu dokončit kvůli dluhům. Hertvík Zejdli ze Schönwaldu v roce 1587 dokončil zámek. Po jeho synovi Rudolfovi byl zámek skonfiskován, pak se zde objevil i Albrecht z Alčejna, který jej roku 1623 odkoupil a přidal Vincencovi Muschingerovi z Gumbendorfu. Kinský rod vlastnil zámek do konce druhé světové války. Dnešní zámek slouží jako umělecká škola a muzeum. Hospodářské budovy jsou majetkem Lesů České republiky a v rámci nich je i zámecké zahradnictví, které je rodinný